Dobrý den, ráda bych vám představila aplikaci Naučte se německy 6000 slov, která se hodí, jak už název napovídá, především k procvičování a učení slovní zásoby. Tato aplikace obsahuje slovíčka s českým překladem, s obrázky a jsou doprovázené většinou zvukovými nahrávkami, které namluvili rodilí mluvčí. A má tři úrovně pokročilosti, začátečník, mírně pokročilý a pokročilý, a vždy podle počtu slovíček 1000, 2000 až 6000. Je strukturovaná do 15 témat, která vidíme zde v horní řadě. A ke každému tématu máme 140 podtémat. Vybereme si nějaké téma, například lidé. To se nám vždycky označí modře. A k tomuto tématu zvolíme podtéma, například rodina. A v nejspodnější řadě vybereme, jakým způsobem budeme procvičovat. Pokud se slovíčky daného tématu chceme teprve seznámit, bude nejlepší zvolit možnost slovíčka. Vždycky se nám ukáže obrázek, český a německý výraz a výslovnost namluvená rodilým mluvčím. Další možnost pro cvičování je najít obrázek. Zde máme čtyři české výrazy a německý. Máme najít správný obrázek k německému výrazu. Pokud zvolíme správně, slovíčko bude vysloveno. Pokud ne, označí se červeně a máme možnost zkusit to znovu. Jiný typ cvičení je vybrat slovo. Ze dvou německých výrazů vybereme ten správný. Zde výslovnost není. Pokud vybereme opět špatný výraz, označí se červeně a máme možnost vybrat správný. Jiný typ cvičení je přiřazovat slova. Klasicky máme v jednom sloupečku německý výraz, ve druhém český a máme spojit. A nebo můžeme slovíčka poslouchat. Die Schwester. A psát. Die Frau. Nevýhodou této aplikace jsou reklamy, které se objevují při každém kroku zpět, ale i přes tento drobný nedostatek si myslím, že stojí za to, a že opravdu zajímavými a zábavnými způsoby procvičuje a upevňuje slovní zásobu.